Oddělení vzácných tisků soustřeďuje nejstarší a nejvzácnější knihy Městské knihovny Praze od 15. až do 21. století. Dnes bych vám ráda představila jeden skvost, a sice album Vincence Morštata Prague in 1900, což je v překladu Praha v 19. století. Vincenc Morštat byl výjimečný tím, že objevoval Prahu z různých nevšedních úhlů pohledu. Další věcí, která je na něm zajímavá, je přesnost zobrazených detailů a naprostá preciznost. Při kreslení používal dalekohledu, aby opravdu zachytil i ten nejmenší detail.